Marek dostal za svůj šlapák na Oscara žlutou kartu. Zopakujme si ten zákrok. Byla to jubilejní stá žlutá karta Marka Matějovského na české ligové scéně. Máro, je to na oslavu mít 100 žlutých karet? Lepší v tomhle ohledu už je jenom v historii Admir Ljevakovič. 106, to se dá dohnat, ne? To se asi dá dohnat. Já to řeknu jinak, to se musí dohnat. To je, jako pojďme si říct, kolik těch rekordů ještě překonáš. A to ve vší úsek tvé kariéře, to já jsem jí zadokázal, ale 6 karet, to už je nic, chlapče. Souhlasím. To vlastně ne, tak se sezóny může být ve vedení, že jo? Já musím říct, že za tu dobu, co vlastně to, tu ligu hraju, tak opravdu si myslím, že minimálně polovina bude prostě za nemístní řeči. Což si jako vyčítám. Samozřejmě potom, když jsou žlutý karty za nějaký fauly, kdy vlastně jdu do souboje a je to proto, že chci získat balón nebo v tom souboji prostě zvítězit, tak to OK, ale za ty řeči to si vyčítám. A já bych si to nevyčítal, zase by si nedosáhl té stovky. No, ne. Rekordní zápisy máme rádi. Mohla být to první včera. Statistici milujou tohle. Na druhou stranu musím říct, že potom třeba já, když jsem na tom hřišti byl a nějak jsem jako nediskutoval s rozhodčíma, tak mi se mě lidi ptali, jestli je jako všechno v pohodě, jestli jsem já. Zdravej. Že jsem nějaký moc klidnej. Hele, to paralo to číslo 400 zápasů, ho čeká. 106, 100 karet. No. Tyvo, teda, je jeden za čtyři zápasy. Podle mě přidej, ty vole. Ty jsi moc hodnej, ty vole. Jo, a máš tam třeba finální přihrávky. Já miluju jeho finální přihrávky. Já bych ho měl někdy za sebou. Ty vole, já jsem dneska, vole, možná... Kde by se dělo? Překonal bych Bicana. Bicana bych překonal. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.